Vraťme se k rozhovoru s někdejším komunistickým prokurátorem Karlem Bašem. Trestnost činu popsaného v obžalobě tedy zanikla uplynutím promlčecí doby. Nejvyšší státní návladní ženská to byla, prohlásila, že to bylo špatně žalované. Že se měl být žalovaný jako válečný zločinec. Vítka nejenom doznal, on doznal to. A co přesně doznal? No, on doznal, já už nevím přesně. Už dlouho toužím po odvetě, už dlouho